Čus lidi. Dneska budem natáčet videjko. Co je takový zajímavý, jo? Neříkám nic. Takže dneska si natočíme o Robloxiku, jo? Krásnej Roblox Boblox. A zahrajem si hru Steel Brainrot. To je taková hodně hraná hra. Aha. Půjdeme rovnou na náš server. A mimochodem, vy co se mnou chcete hrát, tak můj nick Jungles Game neboli... No prostě Jungles Game, hledejte si můj nick. Ale jinak se jmenuji Ondra Novosedle 1. No, že jsem jednička teda, co? Ne, dobrý. Takže, lidi. Ať už mi to naskočí. A jestli se mnou budete něco chtít vytradit, tak není problém, jo. Protože tady máte docela dobrý brainroty, jo. Neříkám nic, jo. Nechci se chlubit. Ale bych řekl, že docela dobrý stylový brainroty mám. Z kterého vyberu nějaký, jo, to si nevšimnejte, to je tak, to jsou takový. Tam nechci říkat nic, jo. Nic. Ne. A pak si klidně zahrajeme Rivals. Takže co se mnou chcete tradit, tak prostě... Nevím, no, chcete se mnou tradit, tak máte moji špagety, toilety, moje spiny, hamy. No prostě se podívejte, já vám tady takhle ukážu, takže tady špagety, toilety, spiny, hamy, DJ Panda, Chocolate Irina, Los Burritos, La Grande dole. Pedris, Parady, prostě tyhle tři, podívejte se na ně. Tady Los Chicoteiras, tady Los Trololaritos, který mimochodem mám na rebir, takže to ne. Takže máte šanci si mnou něco vytradit, takže myslím, že je dobrý. Nedávno jsem natočil video o tradění, myslím, že tam ještě furt na mém kanále je, Ondrio. Takže určitě neváhej a dej mi odběr a napiš do komentářů, jestli chceš tradit, protože jsem tam dal za to Los Chicoteiras, co chcete. Takže teďkom budu každý den vydávat jedno video o Robloxu. Takže to bude docela dobrý ještě. Myslím teda co. Takže určitě, jak říkám, dejte mi prosím odběr, budete mega legenda, jo. Uděláte mi mega dobrý den. Jak říkám, chcete-li tradit, máte šance, takže mi napište do komentů na mém videu. Tady asi ty komentáře budou vypnutý, ale tak u jiných máte šance. Protože já si to nemůžu. No jak říkám, prostě špagety je docela vzácná, takže jestli chcete prostě vytradit, tak říkám pište, jo, pište, přehánějte. No. Tak. Abych mega chtěl dosáhnout 100 odběratelů, prosím, pomocte mi. Pomocte mi ve 100 odběratelech, budete mega hodný, prosím. Moc vás prosím, pomocte mi. Ježišmarja, sorry, já jsem ještě nezapnul. No, takže. Hele, někdo mi tady poslal trade, OK, nějaký Marko, no, co chce, já mu dali nabídnu špagetku. Hej, špagetu, no. Co mi to tu sakra nabízí do háje? OK, docela dobrý brainroti, no. Co to má vůbec tohle? OK, hej, co, on mi ukazuje celou svůj base, nebo co? OK, Markov, a to chce jako vytradit, já nevím, jako hoši. Chce vytradit, tak já nevím, tak mám tady nabídnu DJ Pandu, tohle a tohle. Máme tu rovnou update. Hoši, update! Seminátor, Terminátor, dobrý, vypadni Markové. Sakra, nic nevidím. Kamo! Potopím. Tralala, cappuccino, assassino. More, co to tady dělá? Jo, to je můj klon vlastně. Je to jeden Lucky... Los Taco Blocks. Lucky Block, jo. Jsem neviděl, že jenom Lucky.
Jenom snížím teda, sorry. A jdem se otevřít, hele lidi, prosím. Víte, co mi padne? Los ten čas, nebo jak se jmenuje. Nebudu se dívat, všechno praštím. Hop. Srandu. Jsem to říkal, Los Čičunas, nebo jak se to jmenuje, já nevím, já tohle by docela špatný, jo, jak říkám už teď, jo. To je docela špatný brainrot, takže se mi docela zklamal. A ten Markov mi poslal trade nějaký. Já mu to pošlu taky, ale jako já bych chtěl toho jeho brainrota prvního, co vydělával přes 80 milionů, to bych chtěl docela. No. Nějaký Sigma boy. Já mu to pošlu ten tradík. Prosím, ať to přijme, prosím. Prosím. Dobrý, přijmu to. Takže co mi dá za tohodle spiny Hami, který je přežranej. No tak co mi za to dá Borec? Borec mi za to musí dát mega offer, teda co? Jo, tak to beru, to bych bral. To okamžitě beru. To bych bral, kámo. To bych bral. Cože? Co mu je? Co dělá? Hej? Já chci toho... Ty vogo, co dělá? To je takovej... Sakra, co furt dělají ty los... Prostě ty psy, jako mám rád psy, ale kdyby to byl secret, tak OK, ale Brain God ne. No. Kámo, jak to získal ten Borec? Bych to chtěl taky, sakra. No, já koupím lak, sakra, ale mám 1000 Robux úplně nevím, jestli je... straně zbytečný trácet, jakoby. Třeba s to von koupil za ty Robuxy, jako kdo co ví? Teda, ten. Hele, tak rozhodně, jak říkám, chcete-li tradit, napište do komentuj 67. A teď bychom si mohli zahrát... Kdo to hraje? Kubík byla hra 2019, no hezky. Zahrajem si... Jak se zahrál Murder Mystery, to je docela dobrá hra. Tak jo. Mr. Coreboardy, nevím. Takže guys, lidi. Koby, já už jsem docela v téhle hře, sakra, už se hraje, to jsem malinko nestih, škoda. Já bych chtěl taky ježiš, to je nahlas, moc malinko stíš, já jsem se... No. Teď vám něco ukážu, a za to se zasloužím, doufám, odběr, takovej menší secret. Jo, prosím, dejte odběr. Jo, ty krása, tam neskočím. Au, hej, co to bylo? Co byl ty? Pojď sem ty vole. Tě zmáčím. Ne, dobrý, takový nejsem, jo, kdybych mohl, tak jo, teda co, ne, dobrý, sorry bro, ale já vím, že jsem tě možná teď malinko naštval, nechápu, jako, vůbec, jestli máš pravo se mě naštvat ty, jako, nevím, jestli to máš úplně pravo, protože já jsem, víš, kdo jsem Ondrio youtuber, vole, yes, konečně, já bych dal nemocnici, protože tam podle mě poznáš, i když nevím, ne, Faktory je dobrý. Všichni prostě tady Faktory, prosím, hra takový, ty vole, takovej přenos Faktory. A jak říkám, za tenhle secret si doufám zasloužím odběry, jo, takže kamo, jsem vlastně nejsem jediný, kdo ho zná. A tak jestli ho vy neznáte, tak aspoň teďko máte malinký to. Och jo, Indosite, tak to se jdu rovnou schovat. No, jako nejsem úplně nejlepší ve schovkách, teda co? Ale myslím, že bych jakoby... Co? To už jsme jako vyhráli. Hop! Škoda. OK, tak to je dobrý. Jupi, vyhráli jsme, já nebudu murder. Takže, no. Hádám, že se odpojil Borka, neodpojila. Není tady, tak je to jasný. Ale o to líp bude... myslím, že... Já bych dal ten mention.
2. Hej, kámo, co tu mám na té hlavě, to? Ze SpongeBoba, ne? To je takový ten trouba. Počkej, bude menší, ne? Prosím. Ale tohle jako za tohle se otce, jestli se vám to líbí, tak dejte like. No. Takže, jakože borec to docela dobře pošéfil, no. Co budu? No, Innocent, sakra, už jsem chtěl být murder nebo šerif. Borka je nějaká silná, ne? Borka, jsi murder, tak ti říkám, že ti uteču, protože jsem mega dobrý v běhu. Sakra. Nějaká se odpojila, škoda, že není murder. Si vezmu coiny, jo, hlavně mě neberte, vy ještěrky. Myslím, že to je Borka, i když nevím. Slyšeli jste taky ten nůž? Myslím, že to tady je někdo blízko, ale myslím, že to je Borka. Hele, já bych tam radši nechodil. Tahle silná. Neříkej mi, že to bude tady. Se tady radši schovám. Jo, já vím, že to je takový noobský, ale tak jako já nechci prohrát. Třeba budu první, kdo vezme zbrň šerifa. Protože někdo tu je šerif. Ježíš Maria, pomoc, už tady někoho zabil, sakra. Já se jenom také nakouknu. Borku zabili. Myslím, že to byl nějaký borec. Tak jo, na 3 tam přeběhneme. Myslím, že to je ten černý. Není šerif? Sakra, to jsem se ani nemusel chodit. Škoda, že se tu nedá prát, bych ho zmlátil. Hele, sakra. Teďkon, oh no, teď mě možná viděli. Tohle prosím. OK, jupi, jo, haha, schoval jsem se vy noobové. Jsou to fakt noobové ty hráči, ani jeden murder. Jo, tak jsem to, ježiš, to byl zrovna ten, co měl toho SpongeBoba, nebo prostě toho, já nevím, jak se to jmenuje asi. Prostě toho týpka. Hele, já bych teď dal hotel. Tam je totiž hodně těch coinů v tom kině. Prosím, ať je ten motel. Po téhle hře tohle dáme si poslední kolčo a pak bychom si mohli dát Drivos. Co to je za malou? To je pták nebo co? Šerif, OK, to je docela konečně. Hele, přibližuje se ke mně týpek, já radši vytáhnu zbraň a odejde, jinak ho střelím, ale snad to stihnu, jestli je murder. 3, zdou, no se tady radši schovám. A už jsem něco slyšel. Už jsem tady slyšel vraždit. A někdo tady zabil Bacona. Kdo to je? Hej, ještě krok a jste dead. Nemám problém s tím střelit, jo? Pozor! Kde je? Tak to ne. Haha! Jupi, hráli jsme, jupi! A má to borec, si myslel, že mě zabije. No, vyhrál jsem hezký, tak doufám, že budu aspoň murder. To je lepší. No, šerif je moc jednoduchý, teda co? Murder je lepší, sakra. Bych vždycky někoho faktory. Ne, banko, tam poznám, kdo to je. Kdybych byl nahoru nevinný, tak tam někoho nalákám, nebo aspoň teda. Počkej, ale co, když budu murder? No tak bych tam prostě nechodil, to je všechno. To bych tam prostě nechodil a hotovo. Kdybych byl murder, nebo šerif, jo, šerif bych tam chodil, protože že jo, to by měli všichni jistotu, že je ochráněn, nebo aspoň teda doufám, že o mě myslí. Co jsem? Ty vogo, no tak to je jasný, že nebudu mít neštěstí, ne? Já se teda radši, hele, týpku, půjdeš ke mně. A tak to je hodně podezřelý. Ty co, jestli jste murderové, tak vás tady... A jedna. No dobrý, mějte se, jestli mě zabijete, tak jste murdři. Papa. Au! No tak to bylo jasný. Černoch. Ach jo, bože můj, černoch, jeden hnusnej, černej. Kde je? Asi ho... Kde je? Tady on.
prosím, šerif, dej ho. Kde je teda šerif, tak ho dejte, laskavě. A dostal šerifa, ta snadná, to je v háji. To je v háji, prostě. To je v háji. Dělej. Zabij ho, já ti věřím. Prostě já ti věřím, zabij ho. Zabij toho černocha blbýho, co mě zabil a ještě jako prvního. Ukáže tu někde mé mrtvolka, tamhle. V tom kamionu, v tom kamionu, ach jo. A počkat. No ne, tenhle malá myš. No borec si, jak si myslí, že já jsem boss. A víte co, řekli jsme jedno kolo, možná jsem jich dal víc, to je pravda. A jak jsem slíbil, tak dodržím. Teď jsme si měli dát, já jsem to úplně zapomněl. Teď myslím, že jsem říkal... Jo, vlastně říkal jsem Rivals, takže si dáme Rivals. Takže, v Rivalsu jsem docela takový malinko profík, jo? Dalo by se říct. No. Takže, myslím, že není problém. Starbus Autobooster, co? Jdeme a minigun, a rovnou se protrénujem. Bum. Dáme si na začátek ranket. Nechci! Promiňte, já jsem se musela odskočit, já jsem to, tak co je? Co se stalo? Sakra, proč nemůžu zabanovat nic? Tak snipa... Takže... Už je tu týpek. Proč jsme dali, tak má taky skin, ne? Pozor! Pojď, ne? Oho, klíčky moje milovaní. Pojď taky. Počkej, to týpek tam stojí jak tvrdý I. Ne, už nestojí, ale skoro. Já si to skoro. Boreček teďko mi dá headshot, sledujte, jestli mi dá headshot, tak headshot. Vůbec jsem mu ho dal, já jsem chtěl říct, jestli mu dám já headshot a dal jsem, takže dejte odběr! Aha, škoda. Škoda tohle. Nejradši takhle sejmu, sakra. Takže pojďme si a ty nube, dám ti headshot a tě zabiju. Kurva. Ty nube. Au. To nejde. Teď mi půjde záda. Ach jo, proč jsem dal ten ranket?
No, týpek je samozřejmě docela profi, no. Jsem si měl taky nůž, ale no už to nemůžu změnit, to je fakt v háji. Co je v háji to? Nabijeme minigun, skate. Rýpka jednoho sundali huse. To prohrám. A po téhle hře, protože tohle mi moc nejde, je to docela těžký proti těmhle týpkům, protože hraju si na kompu, na PlayStationu, já hraju na tablet, týpek taky na kompu, nechápu, proč mu to nejde, že hraje na počítači. Já jsem jí... ale prostě když můžu zádat, no, tak jsou fakt prostě i to smutný, ale co se dá dělat, jsou to nubové, no, hnusný. Jak se týpek věří, že jo? Tam týpku, prosím. Prosím. Dělej. Týpku. Pojď. Pro týpku, hele. Ti říkám, to musíš dát, nejsi přece noob, to nejsi, doufám, že jo? Nejsi si, tak jsi pak noob level. Tak to je jasný. No tak tohle ne. No, jak jsem říkal, rebus je docela takovej vyčerpající, no. Tak teďko jsme se malinko jakoby, zkazili jsme si den, ne, dělám si srandu. Tak bychom si mohli zahrát Grow a Garden, ale na můj server. A rovnou bychom se podívali na moje rostlinky, jo, nedívte se na ně, prosím, protože já jsem docela začátečník v té hře, já jich moc jako nemám, já mám asi jenom 5 carrot, těch mrkví zasazených asi jen 2 keře, protože nevím, no, to není moje zahrada, jo, to je nějakýho dobrýho typka, jo, to není vůbec moje. Ne, a kdo to je vlastně? Sakra, ten vypadá jak já? Kámo, já mu dám, proč mu to nemůžu jako, no dobrý, jo, to je moje zahrada, a jestli nedáte odběr, tak se samozřejmě stane tohle. Prostě někdy byli vy, ne, dělám se srandu, to není samozřejmě, jak to vypadá. Ježíš, sakra, proč Requiem Big Rifles a třeba Kitsune chodí? Ne, kokos dunk, ne. Co to je? Moonlit. Hele, Kitsunko, já ti dám najíst, jo, jestli chceš. Počkej, stoj hlavně na místě, já ti dám najíst. Minutku, ne? Kitsunko, no. Kitsune, sakra, mám vůbec něco? Sakra, Kitsune, já jí dám tady takhle hroznový víno. Kitsune! Kámo, Kitsune, hele, tady je. Pojď, papa, dáš si. No vidíš, hezky se znapad. Přibírala asi 3 kila. Šikovná holka. Kolik už máš, Kitsunko? 17 kg, měl si asi jenom 15. Ne, třeba 16, takže nevím, to je jedno. Prostě si přibírala 3 kila, to je dobrý. Když budeš dál krást dobrý semínka, tak tě třeba zase dám najíst. Co to je? To je nějaký speciální semínko, ne? Pineapple, ne, a refisiat. No to je nějaký speciálního. Divaj, ještě dokonce jsem myslel, že viděl. Já bych už teda zasadil na nějaký dobrý místečko. A kam? Myslím, že tady to je ideální. Tak nic. Tak je tam asi kurňa grajpusy. Nalez mi do cesty, jinak tě okamžitě prodám. Teda co? Co nechceš ještě najíst někdy? Na cesty jako. Já jí nevyhrožuju, ale prostě chci. Co ne? Když přestaneš, tak tě dám najíst, jo? To je docela dobrý deal, ne? Prostě se mnou nebudeš pár. Stejně za chvilku odpojím, takže co, tady chcem konečně zasadit tuhle sakra. Květáky blbý. No, konečně. A ještě vám něco ukážu, jo. Jestli dosáhneme 100 000, což nechápu, ale tak tak bude soutěž od tohoto speciálního traka, ne dobrý. Třeba 10 000 odběratelů, co myslíte? Třeba bude soutěž a za 100 000 za tohohle prismatika bude golema, ne dobrý.
10 000 tohle, 100 000 tohle. Máte na to dost času, takže jako... Myslím, že to po vás chci moc, ale prostě chci ten silver button, takže prosím, dejte to. Aspoň těch 1000 odběratelů, nebo aspoň 300, aby bylo odhalko, hoši. Co hraje tenhle malej prďoch? Steel Brainrod, Brookhaven, no Brookhaven, vy. Dáme si poslední hru a to nebude Brookhaven, ale to bude la tralala, tralalero, tralala. Bude to, víte, že vůbec nevím, to docela ti... Ježišmarja, sorry. No a bude to tenhle lež, nebo prostě jestli lžeš, nebo ne. Já nevím, jestli to znáte. A doufám, že jo. OK. Jsem docela v téhle hře docela malinko dobrý. Já jsem docela dobrý loadout, akorát, že jsem kvůli jedné borce. Já jsem asi, tady vidíte nahoře, že mám 12 výher. Já jsem docela fakt dobrý, ale kvůli jedné borce jsem na to přišel, jo. Hej, týpku, ty nějaký link, nebo jak se jmenuješ. Hej ty, vypadáš docela dobře, pojďte někdo se mnou. Borka. OK? Prosím, ať to vyhraju, chtěl bych další 13 výher. Takže já si vezmu tyhle chips, ne, tohle neuhodne podle mě. A řeknu, že mám pinkballový míček. Prostě míček. No to podle mě nezní tak. Basketball, tak ať to hit. Takže možná, že jo, tak to má basketball, no. No tak už víc, co mám, podle mě. Ještě. Má basketball. Tak tohle nelže. Jo. Poslední. No tak to je jasný, to už vím, co má. Borka nelže. Ne, počkej, basketball. Yes, dobrý, 13 výher, jupí, borci, jupí. Borka má podle mě taky výhru, jestli to uhodla. Aspoň teda doufám. Borko, tak se měj, jo, hezký spohledání, papa. Cože? Nevím, co jsem řekl ani, já už si poslední dobu ani nevědomuji, co říkám. Takže je tu někdo na hru, je tu někdo takovej nějaký nápadník, někdo, kdo neví, že chci třeba hrát. VIP, já to nechci. Čus, Borko, jak se máš? Máš čokly, jo, já ti jednoho vyvenčím. Ne, díky, tak nic. Ach jo, tak to bych to musela odpojit potom, to je docela škoda, když jsem vyhrál. No počkej, nebyl tady tun, sahur, bombardino, krokodilo, tripy. No, takže v tom případě už je tady dneska konec videa. Takže, jestli se vám tohle video líbilo, tak tady určitě zanechte like a odběr, budete moc hodný. A u příštího videa zase čau! A jak říkám, dej odběr.